vítám vás u dalšího dílu, Paťa Radí, z ostrova Zakynthos, hlavní město Zakynthosu je taky Zakynthos. Je teďka ráno 9 hodin, tady zrovna teďka je 33 stupňů, jestli vás to trochu zajímá, takže vedro jako blázen. Mám tady hned otázku, co mi přišla Radek z Kroměříže. Paťa, co myslíš o luštěninách? Je to dobrý příjem bílkovin? Díky. Rado, zdravím vás i tebe do Kroměříže. Samozřejmě rostlinná bílkovina je dobrá, protože je rychle stravitelná. Nevyhýbej se v žádném případě, co se týče fazolím, hrachu, čočce, vůbec se toho nebojí. Samozřejmě pohánka, dobrá i na krevní oběh. Hele, je to rychle stravitelný, jak jsem říkal, na růst svalové tkáně je to velice dobrý, takže ještě bych to akorát zkombinoval vlastně s živočišnou bílkovinou, ať si tělo vezme, co zrovna potřebuje, po čem vychtí a určitě porosteš, jo? A tímto vás všechny zdravím, mějte se krásně a užívejte tepla i v Česku a čauky, Paťa Radí.